Takže já vás vítám u našeho dalšího partu na hru Gothic 2. Takže jsme v dalším partu a dnešní part bude poslední part, ve kterém zůstaneme v trestanecké kolonii. Takže se v tomto partu vlastně z kolonii rozloučíme a opustíme ji na dobro. Minule jsme zavítali za těmito dvěma sličnými panami. Za těmito drakobici, kteří tady čumějí do jednoho ohně, že je to div nezhypnotizuje. A můžeme se jich zeptat, co tady dělají. Hey. And what if I won't go? Don't play the big man here, squirt. Otherwise you'll wind up just like... Those were your people. Not anymore. No big loss. Those idiots weren't... What happened to... They weren't able to get past the big ice giant. If you're such a tough guy, why don't you... All right, then hurry up. Jujujuj, dostali jsme něco jako takový úkol. Ve vstupu do ledové oblasti tuto oblast hlídají golemové. A my nějak přesně nemůžeme projít, aniž by nás... Ne. To nechtějí dělat. Vidíte, co mám v ruce? Tímhle nás může zmrazit a to není zrovna to nejmilejší, co bych chtěl. Jak na něj, to dám. Ne, to mi nedělejte. Mě tady umlátěj. Ne. No. Budem čekat do jara, třeba to dostaje. Fajn, dobrý. Cože? Co se mě děláte srandu? Pojď ty, jeden. Hromada ledu. A je to. Fuj, už by nás málem umlátili. Takže u nich je taktika prostě se vyhýbat těm jejich ledovým střelám. Teď si vezmeme lektvar, protože ho budeme hodně potřebovat. A můžeme vejít do oblasti, kde ten lektvar sakra je tady. Tady je ten malej. Ještě jeden. No, ještě tak tři, jak to tak vypadá. Tak, to bys neměli a to jsou všichni. No, tady je mrtvý drakobíce, ty můžete okrást, sice už se jako každý mrtvý drakobíce moc nemají. Ale budiš. Takže zabili jsme strážce ledové oblasti a můžeme vejít. Jako bych něco slyšel, co nechci slyšet, tady si to určitě uložím. Takže přejdeme přes tyhle tři ještě rány, pokusíme se je porazit a musíme dojít tam nahoru k bráně, fajn, jak to uděláme? Ne, tři ne, to si děláte srandu. Fajn, tak tři. Hohoho, to bys neměli, bez menších ztrát, no ani jejich zbraně nebudem brát, protože je to teoreticky vlastně zbytečný a tady jsou dva ještě řani. Tamhle je ledový golem, ale zatím se mi nějak nechce, nalákáme tohle, no pojďte. Ne, to nevypadá dobře, budeme se muset vždycky napít, tak jo. Vezmeme si tři láhvičky, to by mělo stačit. Tak, blížíme se k bráně pomalu, ale jistě. Teď nevím, kolik tady bude ještě ranu. To bude problém. 1, 2. No, teoreticky bys neměl zvládnout tolik ještě ranu. Ohohohoho, tak tohle to bylo vofous. Vezmeme si střední a malej, střední, malej a velký. Tady to bude nejtěžší se vlastně dostat k tomu drakovi, protože těch ještěranů je tady fakt hodně. A tím, když myslím fakt, tak tím myslím opravdu fakt hodně. Tadyhle je jen jeden, no.
tu hajzle jeden. To se nedělá. Kvůli vám vyplavit vám všechny... Ne, to jsem nechtěl. Oh, to jsem nechtěl vůbec, ale jedno. Tak se aspoň volní. Takže fajn, ne? Trošku nostalgie. Vlastně jsme ve starém v novém Támoře, který už je starý vlastně, protože dávno je opuštěný, dávno zamrzl, dávno v něm už nikdo nežije. Tady kdysi žoldáci hlídali bránu do Tábora. No, pojď. Tak. Tady vlastně žoldáci hlídali bránu do Tábora. A je to tady. Zamrzlé jezero. Co to tam děláš? Nechceš mě říct, co to tam děláš? No. Už je lepší. Haha, na dvě rány. Takhle se mi to líbí. Tady stojíme teď na staré hrázi a tady pod náma, kde ten golem, byly rýžová pole, kde v Gothic jednice rolníci dřeli do úmoru kosti a tady je hospoda. A docela mě je líto, že do ní nemůžu jít. Trošku nostalgie. Ajajajajaj. Ach, ten Gothic 1. A je to tady zamrzlá jeskyně. Máme tu zamrzlou jeskyni. Tady si to střihnu. Je tu pěš ještě ranu, je jich tady docela hodně, nechci je na sebe všechny nalákat, protože nebylo by to zrovna to nejlepší, ten nejlepší nápad. No, tak zkusíme nalákat tyhle dva a tam ten zbytek nějak obejít. Bez zraní. Tak tohle bylo pěkný. A omlouvám se za uložení, ale prostě já nechci potom nad tím bulet, když umřu. A jak teď, tak jo. Nechci lákat všechny ještě rany, to by nebylo zrovna to nejlepší. Ten nejinteligentnější tři. Super, tři jo, ty zvládnem. Ty dáme. Tak pojďte. Tak ty bys neměli, hohoho. To nám to jde rychle. No, 43 lektvaru. Dneska to bude hodně pár to bojování, to vám řeknu, ale už jsme skoro u draka. Tak jo, fajn. A teď, když jsme skoro u draka, tak jsme odřízli tam ty dva a tyhle dva můžeme na sebe nalákat normálně, klidně, bez žádných problémů. Tak pojďte. Jsem tady. Hohoho. Tohle je na ně nejlepší taktika, prostě oni nevědějí, kam mají seknout. A tady, když půjdete do této zapovězené, obyčejné, rozpadlé chajdy, tak tady najdete zprávu. A myslím, že to je bývalá zpráva mágu vody. Takže si můžete přečíst a dělat si s ní, co chcete. Tak jo, drak na nás čeká. Tím pádem si to uložíme a jdeme na něj. Tak jo, tak dobře. Dráčku, co nám hezkýho řekneš? Why do you disturb my rest? Proč rušíš můj odpočinek, jo, tvůj odpočinek? Je vlastně, promiň, ty jsi zaneprázdněn. You humans are curious creatures. Swept away by, but that will soon be over. I shall personally see to it that... Silence! With the power of the sacred eye which has been bestowed upon... Ask away then. Your poslední čtvrtý drak v kolonii, který se mě směje. Haha, ono, ono to tě tvoje, přejde. Kdo jsi, nebude mu to vysvětlovat, protože to bude asi nějaký jméno. Finkred, pán ledu a sněhu, strážce shromáždění a konec konců i tvá smrt. No, tak to ještě uvidíme, Dozvíme se, komu slouží a to je vlastně závěrečný boss, proti kterému budeme bojovat a to je nemrtvý drak. Ale budeme muset odplout ostrova Korinis.
You're disappointed, víš to. If Irdorath means nothing to you, musíme na ostrov Irdo, jak se to vysvětluje, Irdorath, a zabít nemrtvého draka. A tím pádem náš gotik věc skončí, ale to bude ještě za dlouho. Teď vstoupíme do páté kapitoly, což bude předposlední kapitola. A teď jdeme na draka. Ne, ty ještě řani, ne, ty ještě řani, ne. Ne, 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 to není dobrý. Já umřel. Asi jsem si měl ty ještě rany nějak odlákat. Tak příště. Ne, já si to stopnu a uvidíme. Takže fajn. Jdeme na něho. Ještě rany jsem pobil. Všechno, co mu teď hezkýho řekneme, přeskočíme. A jdeme hned na něj. To bude rychlý. A je to. A jde se na něj. Ne, tohle mi nedělej. Abych řekl, tak tenhle drak je zatím nejtěžší. Připadá mi to tak. Jo, ten je nejtěžší. Ty hajzle jeden. Co mi to děláš, jsi mrtvej. Ne, co to děláš? Yes! Super! Tím pádem jsme zabili posledního draka v kolonii. Je mu konec. Srdce budeme potřebovat pro dalšího draka. A vezmeme si všechny jeho pokládky, co tady má. Měšec. Primitivní meč. A myslím, že tady přivolávač bouří, to je ono. Zatím nejlepší zbraň, kterou máme. Jo. A máme obouručný meč. No krása, to je krásný meč. Super, máme nějakou pořádnou zbraň. A tu budem, myslím, využívat dračí vejce. Vajíčko si vezmeme určitě. Teleportujeme se do hradu a přímo do Prusmiku a do Korinisu. A tím pádem bych vás uvítal v páté kapitole. Takže teď uděláme následující. Teleportujeme se do hradu. Fajn. Zrovna když jsme tady, tak si obnovíme tady. Inosovo oko už pulsuje energii, to byste měli. Sejdeme dolů. Ještě dolů. A teď kudy? Jo. Teď půjdeme za Garandem pro ty peníze, za těch malotrubných, který nám dá. A vypadneme z tohle údolí a už se tady neukážeme, už nás tady nikdo neuvidí. Protože hned co odplujete, vlastně údolí zaplnějí skřeti. Hrad padne. Takže tady na nás nic už nečeká. No, tak... Všichni jsou draci mrtví. Blablabla. Takže za každého draka dostaneme 300, tak to jsem úplně podcenil. Spíš přecenil. Já jsem myslel za každého draka 1000, a to je za každého draka 300. Tak to je super. Takže, teď už nás čeká Kláčter, Přístav, Xarda, Světlo, Korinický průsmyk. Kde je ten správný průsmyk, který chci? 6. Hornický, to je ono. Co to tady dělá? Já jsem se toho lekl. To mi nedělejte, takový lekání. Takže zamávejte kolonii. Adios, kolonie. Adios. Opouštíme kolonii. Vidíte ji naposled. A vcházíme do průsmyku, který nás zavede zpátky do Korinisu. Vítejte v páté kapitole. Vítejte v naší předposlední kapitole. Ani jsem nevěřil, že se sem dostanu, ale jsme tady. Což je super. Takže dojdeme nahoru, no spíš dolů, k bráně. A tam bych to tak ukončil. A v příštím partě
se mohli podívat do kláštera, udělat tam nějaký úkol a konečně naverbovat posádku na naší loď a odplout z tohle prokletého ostrova. Už se na to docela těším. Takže už asi víte, kdo bude v posádce. Určitě si třeba napište, koho tam chcete, i když většinou beru ty nejdůležitější a ty nejvěrnější přátelé našeho hrdiny. Ale pokud máte nějakého míně oblíbeného radši, tak klidně napište, já ho vezmu, popluje hezky s námi a taky bych vám řekl, jak jsem psal, očividně mého načatáčení, takže dotočím Gothic 2 a hned po Gothic 2 bude následovat hra Dark Souls. Takže se těšte a tyjo, tady jsem tak dlouho nebyl, fuj, konečně zelená, to je krása, bože, to je krása, takže v příštím partě, naschle.